Čau lidi, po dlouhé době tady mám další pitvu a tentokrát se podíváme dovnitř této USB nabíječky značky iGet. Tu jsem dostal ke svému telefonu. Telefon je za těch pár korun úplně super. Je to model X35, konkrétně už mám rok a půl. Podle stavu displeje je jasný, že pro mě se nevyplatí kupovat nic dražšího. Nicméně ta nabíječka je celkem příšerná, ta fungovala vždycky tak, že když jsem k ní telefon připojil, tak chvilku nabíjela a pak z ničeho nic nabíjet přestala. Takže řešením bylo tu nabíječku vytáhnout z zásuvky, odpojit z ní USB kabel a třísknout s ní opevnou podložku. Potom zase chvilku nabíjela a potom bylo nutné tento proces opakovat. Takže já jsem se rozhodl, že to bude nejspíš nějaká mechanická závada a proto se podívám dovnitř a případně to opravím. Nabíječka samozřejmě hermeticky uzavřená, aby se do ní nikdo nedostal, aby výrobce vyloučil možnost případné opravy, a proto jsem si musel pomoct s hrubou silou a takto odsud vypáčit jeden z konců. Takže zde už se díváme na desku a já desku vytáhnu. Tak a tady už můžete vidět příčinu problému. Tady vlastně jeden z těchto kontaktů je zrezlý, takto. A když se podíváme sem, tak vlastně v té vidlici jsou takto dva samci, kteří by měli zapadnout tady do těchto samic a tím by se měla nabíječka spojit. Čímž se sice dá deska velmi snadno vytáhnout a zasunout, nicméně nedrží to, jak jsem zjistil. Takže to bude nejspíš ten problém, proč nabíječka fungovala tak a stačilo s ní třísknout a už zase fungovala. A to zapojení je celkem jednoduché. Můžeme vidět, že je zde pár transistorů. Tady takto hlavní NPN transistor, jak jsem zjistil, a následně menší NPN transistor, optron, transformátor a pár kondenzátorů. Když otočím, tak ještě z druhé strany je SMD můstek, který usměrňuje. A následně pak pár SMD odporů a SMD kondenzátor. Takže to je se SMDček všechno, to zapojení není až tak složitý. Tady je pak místo pojistky takto odpor, který by se měl přepálit v případě zkratu v nabíječce. No a jak jsem viděl, že to není až tak složitý, jak jsem se rozhodl udělat reverse. Takže tady se koukáme na překreslený schéma nabíječky. Tady je teda ochranný odpor, o kterým jsem mluvil, následně můstkový směrňovač vyhlazení kondenzátorem. Jsme zatím v této části zdroje, tak toho točím, aby to bylo líp vidět. A následně tady pak oscilátor a transformátor. Transformátor má takto tři vynutí, sekundáry s hlavním vynutím spojený kondenzátorem. Tady už možná vidíte problém, který je typický pro levný zdroje, a sice, že tady s tou hlavní cívkou není paralelně nic. Většinou tam bývá buď to transil, nebo třeba kondenzátor s odporem a takové zařízení, které by měly chránit transistor před napětivou špičkou. Takže to je první, co tady chybí. Dále je tady pak jedna ze zpětnovazebních cívek. Další zpětná vazba je samozřejmě ze sekundáru pomocí optronu a zenerky, takže když napětí překročí, tak zenerka začne vodit, sepne optron a ten tady pošle signál pro omezení střídy. A tady je pak za jednocestní usměrnění takto USB zdířka. Takže teďka se koukáme na jedno z Danikových schémat, které má pojmenované jednoduchý impulzní zdroj 12V 5A. Tady to schéma je trošku složitější a dokonalejší. Například tady, jak jsem říkal, tato věc, která umožňuje ochranu transistoru a transistory nahrazený MOSFETem. A dalším rozdílem potom je tady frekvenční filtr, který se stává vlastně z kondenzátoru a tlumivky. Takže dolní propust a ten rezistor, který já jsem říkal, že je udělaný tak, aby se přepálil, tak ten je tady nahrazený jednak pojistkou a jednak termistorem pro změkčení startu. Tady pak samozřejmě stejná zpětná vazba, jak jsem kreslil já, pomocí optronu. Tady mě ještě překvapilo na tom mém schématu, že vlastně výrobce tam dal nějaký odpor paralelně k diodě optronu, místo aby ho dal takto do série. A tady je pak výstup. Schéma samozřejmě v popisku videa. Takže to je z této pitvy všechno, já tady tento zdroj ještě nějak asi si s ním pohraju. Tady asi připájím dráty do zásuvky a dám tu nějaký hezčí krabičky a doufám, že by ještě bude fungovat. Takže rád bych vám poděkoval za překročení čísla 500 odběratelů a 100 lajků na facebookové stránce tohoto kanálu. A jestli se vám video líbilo, tak mu dejte palec.